Ahoj lidi, vítám vás u silvestrovského speciálu 2025 a dneska to pojmeme jako každý rok, takovou rekapitulací toho roku, zhodnocení toho roku a začneme u nepovedených scén ze seriálu Rodina, který 14. června skončil, jak jistě víte, po dlouhých 7 letech. A letos opět je to pořádná dávka nepovedených scén, díky bohu, že už to skončilo, já mám radost teda, protože to bralo hrozně moc volného času a není toho času na rozdávání. Takže tadyhle uvidíte nepovedené scény ze seriálu Rodina, doufám, že se aspoň trochu nasmějete. A potom se přesuneme dál do dalšího odvětví. Jo, dědu. Ne, to je špatná scéna tohle. Ahoj, babi. Ale to je blbý. Změna. Ahoj. Tak ať pak nepřijdeš od střechu na hlavu. Na hlavu, no. Ale, ježiš, ale ne, nezačíná to, ale začíná to, že to je dobrý. Jo, babinití, jo, prosím tě, já jsem nad tím taky přemýšlela. Ne, to je špatně. A někdy se zastavte. Ne, to je špatně. Ančo, prosím tě, zavolej ty Andule. Já jsem na nervy, měla nám už dávno zavolat, tak to do toho... Ne do toho, u toho. Ale prosím tě, zatím to... Ne, tohle je nepovedený. Ahoj teto, chtěl bych se tě jenom zeptat, jestli máš fotku tvý babičky, tety. Tvý babičky, tety. Aha, babička teta. Dobře, já tam v sobotu jede tam zítra v sobotu, ne, to se uviděj. To jsem ráda, patří mu to, pachám to. No. Tohle je nepovedený. Doufám, že jste si sestřih nepovedených scén ze seriálu Rodina užili. Já v tu chvíli teda moc ne, ale doufám, že aspoň vy jste se pobavili. No a zůstaneme chvilku u této tématu, jak víte, seriál Rodina skončil, je to tak, jak jsem zmiňoval, pro mě to je taková velká úleva. Nemám tolik povinností aspoň a můžu se, co se týče YouTube kanálu, věnovat čistě politickým tématům, což je určitě pro mě bonus. No a k politice se taky samozřejmě dostaneme, ale nejdřív nás čeká jedna hodně smutná záležitost, ale je to důležitý. A to je zavzpomínání na ty, kteří nás letos opustili. Tak jste to viděli. A teď se s vámi podělím o jednu těžkou zkušenost z letošního roku. Jak jistě víte, sliboval jsem vám někdy, nebo nesliboval, já jsem vám to říkal, že nemůžu nic slíbit, že se situace vždycky vyvrbí jinak, ale říkal jsem, že bych rád natočil v létě nějaký videa ze zahrady. Bohužel, ani letos to nebylo možné. A já vám hnedka řeknu proč. Nebudu to říkat nějak dopodrobna, ale aspoň takhle okrajově. Letos na konci července mě, respektive nás, zasáhla smutná zpráva. Zemřela má drahá prababička. A nebylo to lehké období, takže proto nevycházely videa
a nebudu se k tomu nějak vracet, protože se snažím tak nějak to nechat tady za branami tohoto roku. Ale jdeme dál. Tak, teď si dáme takovou rekapitulaci roku 2025 a bude to politická rekapitulace. A potom si popovídáme o politice. Ale tady máte nejdřív tu rekapitulaci. Nám povíde, co chcem, máme svět v zádech, počítáme, máme vůli, nám to vyjde, všechno vyjde nám. Nám to vyjde, máme zájem, nejsme zlí jsme, děti ráje, dětem ráje, těm to vyjde jako vám, tak nám. S láskou kráčíme jak blázni letem, ten je bez problémů, náš je čas. Jak jste viděli, v hlavních rolích Andrej Babiš, nový, nebo respektive staronový premiér České republiky. Díky bohu, už bylo na čase. Konečně po 4 letech máme zase vládu, která myslí na české občany na prvním místě. Jsem za to rád. Naštěstí se 3. a 4. října rozhodlo a vyhrálo hnutí ANO a složilo vládu z SPD a motoristy. Mám z toho radost, jsou zpátky kompetentní lidé a jsou tam samozřejmě i nováčci, to je jasný. A uvidíme, já jsem zatím spokojený a bude to dobrý. Ale teď se pojďme dostat dál. Letos v lednu, 20. ledna, proběhla inaugurace amerického prezidenta Donalda Trumpa. Donald Trump se vrátil do Bílého domu a snaží se ukončit válku na Ukrajině. Samozřejmě se mu to nepovedlo za těch 24 hodin. Nevím, kdo tomu věřil, já jsem tomu nevěřil ani chvíli, protože to je nesmysl. Ano, ale snaha tady je. Před rokem jsem říkal, že doufám, že teď už tady válka žádná nebude. A doufal jsem v to. Bohužel válka na Ukrajině dál trvá, ale můžeme určitě říct jisté posuny, a to v pásmu Gazy, kde nyní platí příměří, o kterých se zasloužil prezident Trump. Ale prezident Trump ukončil i spoustu dalších menších konfliktů a za tomu patří určitě dík. Ale teďka zpátky k válce na Ukrajině, protože to je pro nás asi tak nejpodstatnější. Válka bohužel pořád trvá, ale teď nevím, kolikátýho to bylo, 28. nevím, nejsem si jistý, 28, 29, proběhla schůzka amerického prezidenta Donalda Trumpa s ukrajinským prezidentem Zelenským ve Spojených státech a vypadá to na nějaký posun. Řekli to oba aktéři, potvrdili to i evropští lídři a uvidíme, jak se k tomu ke všemu nakonec postaví Rusko. Ale nějaký posun tady je, zbývá dořešit víceméně ty bezpečnostní záruky. Donald Trump prezidentu Zelenskému slíbil 15 let a prezident Zelenský chce až 50 let, tak uvidíme, oni se nějak domluvějí. A ještě hlavně, co zbývá vyřešit, je území. A to je ta nejpalčivější otázka a ta bude asi trvat nejdýl na vyřešení. Bohužel v této oblasti nevidím žádný posun. Ve všech ostatních ano, ale tady bohužel je pořád nejasno. Ale pojďme si nalít čistého vína. Ukrajina zpátky to území prostě nedobije. To je fakt. To se s tím nedá nic dělat a můžeme chtít po Rusku nějaký reparace, můžeme po nich chtít nějakou spravedlnost, aby navrátila Ukrajině území a tak dále, ale nestane se to. Prostě se to nestane. Takže pojďme vyjednávat nyní, dokud Ukrajina má ještě relativně, už to není tak slušná pozice, ale ještě to ujde, než kdyby jsme začali jednat třeba za rok, za 2. Ano, protože Ukrajina, a to tak prostě je, přichází pořád o další území. A co je hlavní? Umírají tam lidé. Na obou stranách umírají lidé. A tady to musí skončit. Tahle válka musí skončit. A já doufám, že prezident Trump v roce 2026 se zaslouží o to, aby ta válka fakt už skončila. No a teď se přesuneme dál a to do toho, co nás čeká v příštím roce. Příští rok nás čekají
asi jen politická videa nebo takovýhle. Jak víte, seriál Rodina skončil, to jsem říkal, host nebude, videa z bazénu taky nebudou, spousta věcí už nebude. Ale tady ten silvestrovský speciál samozřejmě pořád máme, toho se ani nehodlám zbavovat. No, zpátky k politice. Příští rok nás čekají volby další. A to volby komunální a v 1/3 republiky nás čekají i volby senátní. Jak víte, podporuji hnutí ANO, dokonce letos, to jsem vám ještě neřekl, 4. června jsem se stal členem Mladého ANO, takže to je taková novinka. A mohl jsem se podílet na kampani v létě i na podzim, tak to je jenom taková vsuvka, ale chtěl jsem vám to říct. No a ještě co nás čeká teda příští rok, no tak víceméně ta politika a zase politika. Ale uvidíme, jako třeba to nějak vyvrbí, ale já už odmítám slibovat, že bude nějaká taková nebo taková série, protože se to pak nedodrží a to prostě nemám rád. Sliby se mají plnit. S tady tím motem měla žít vláda Petra Fialy, která sliby rozhodně neplnila. Zvyšovali daně, i když slíbili, že je nezvýšejí. Například. Ale je toho víc, sami to víte, říkal jsem to tady minulý rok, nebudu to znova opakovat. Víte, že je toho dost. A jak jde vidět, tak volby dopadly nějak, tak spokojenost s Fialovou vládou nebyla až tak velká, že? No a teď už teda se chýlíme ke konci. V tuto chvíli mi dovolte, abych vám popřál šťastný nový rok 2026, abyste ho prožili ve zdraví hlavně a abyste se i za rok sešli se svými nejbližšími. Věřte mi, že vím, o čem mluvím, jak jsem zmiňoval letošní ztrátu, ale to není jenom letošní, to je víc. Takže teď si užijte ohňostroj, který tady je pro vás jako každý rok připravený a tedy šťastný nový rok 2026.